stay or should I go? Takže jo, dámy a pánové, já vás zdravím, já vás vítám, já jsem Dan a vítám vás u dalšího dílu ze hry Far Cry a jsme přesně tam, kde jsme posledně skončili. A to z jednoho prostého důvodu, že jsem musel střihnout tenhle ten díl, aby to nebylo extrémně dlouhý. Já doufám, že jste se těšili na pohled těchhle z těch pro mě stupidních hor, kde prostě nelíbí se mi tady, není to hezký prostředí. Momentálně se máme dostat tamhle, zkusíme si, máme wingsuit vůbec. Máme wingsuit, výborně. Tak. Ježišmarja, počkej, proč mi sakra zmizela ta záležitost tady? Lol. To není moc dobrý začátek, ale budíš, když už teda, tak proč ne? Jinak zvuk ve hře jsem si všiml, že byl moc nahlas, tak doufám, že už to bude lepší. Výborně, takže my jsme se tam odsaď dostali a už jsme zase zpátky, jo, teda. Což je určitě dobře, tak tady máme misi pro Luigi, ale já mám pocit, že zrovna ta mise pro Luigi nás teďkom pošle zrovna tam, kam my nechceme. Hele, tady je nějaká soška, tak já to rovnou využiju, když jsem tady a pokusím se jí najít. Maska teda, ne soška, maska to je. Ukáž. No, tak to je úplně jasný, kde je ta maska, jako. Ne, já jsem nechtěl úplně spadnout dolů, ale... Tak, tady někde musíme jít podle zvuku, tady to včelí hnízdo se mi opravdu nelíbí. Co mi to tady lítá, vosy kolem mě lítají, včely kolem mě lítají, to mě za chvilku pokoušou, si myslím. No, já se musím dostat tam nahoru, typuju. Já se musím dostat určitě tamhle nahoru, tak. Jo, pojď ke mně, brouku, já doufám, že ten zvuk bude, ten zvuk z toho mikrofonu byl lepší, kvalitnější, ale bylo tam hodně slyšet, což se mně nelíbilo, zvuky ve hře, takže jsem se to pokusil trošku stišit. Tak uvidím, snad už to bude lepší. Tak jak se tam mám dostat ale? Já si myslím, že se mám dostat 100% tamhle dolů, počkej. Jo, jsem tady výborně, jo, má tady masku, takže dobrý, takže zničíme masku. Měli bychom dostat další odměnu, jestli se nepletu, za ty masky. No, naskočí mi tam něco nebo nenaskočí? Ne, nenaskočí mi tam nic, hop. Oh, ne, nechci se zabít, tak. No my fakt budeme muset asi dělat misi pro to Luigi, vím, že ten Luigi nás zase potáhne do těch stupidních hor a mě se tam fakt nechce. Ještě tamhle máme misi pro tu Badru, jo, ano, Badru. Takže se zkusíme podívat na tu misi pro tu Badru. Tadyhle, teďka momentálně nemáme nic, tady máme jasně. To jsou ty lokace, no tady máme prostě Luigiho a máme tady tu Badru, já nevím, jestli to, zkusíme se tam podívat, zkusíme se podívat na tu misi s tou Badrou. A to je vlastně ta malá holčina, s kterým oni chtějí udělat tu princeznu a chtějí prodat za nějakýho, nebo provdat za nějakýho 40-letýho úchylos a ona ještě malá holčina, no, co se dá dělat, prostě znáte to. Tak, tady prodáme veškerý ten bordel zase, tak doplníme si munici, 46 000, to je krásná částka. Myslím si, že většinou se dostávám přes 100 litrů, tak, takže aspoň tak. Tak a teďkom za Badrou, jo, to máme tudyhle takhle. Tadyhle jsme začínali, jestli se nepletu, to byla naše první vesnice, já už to nepamatuju, tyjo, já už jsem starý na takovýhle věci, hop, zkusíme to, ne, nepůjde wingsuit. A tady odsaď by mohl jít, počkej, běž, wingsuit, jo, výborně. No, někdy se vám to zapne, že vyskočíte prostě jen tak a někdy to chvilku trvá, no, takže takový nepříjemný, je to tady nádherný, já to furt budu chválit, prostě ty tvůrci si s tím fakt pohráli, s tím terénem, ta atmosféra těch hor je fakt úžasná. Tak, tady máme paní B. A jdeme se podívat, jo, ježmarja, tady budeme zase u nějakého obřadu, jestli se nepletu, jasně. Tak se na to rovnou podíváme. Tak. Mě si vůbec nevšímejte, já jsem jenom takový, co tady prostě přistál, tak, nazdar lidi, nějaká cutscéna. Přišel počtit paměť mrtvých. No i zřelišť, já nikdy takového neviděl. A já neviděl, že by kdo nosil s sebou prach matěry. Skáži, mého otce chránili tak že? Já jich nepomňu. Но с тех пор золотой путь расколот. Если бы он пал в бою, все было бы по-другому. Только вот его убили. Так, стоп, убили? Как это? Кто?
Я знаю только, что его убили в его же доме к востоку от Банапура. Может быть, там ты сможешь узнать больше, но будь осторожен. Там теперь правит Нур. Я пойду. Takže jo, dozvěděli jsme se, že našeho otce zavraždili, hnedka tady využijeme ty příležitosti, prohledáme se tady pěkně, máme tady další deník našeho otce, Mohan Gale. Tak a teďkom teda, ale tady máme další sušku, tak to hnedka využijeme, počkej, to je jako celý pro tu, jo, teď tamhle máme, ježišmarja, ne, určitě to není ono, že ne, je to ono, no, tohle se mi ale nebude líbit, tady se pak budeme se přesunout. Jak, tady někde ta soška, tak se podíváme, tam že tady nesežere nějaká ryba, každopádně jakmile najdem tady tu sošku, což když už jsem u ní, tak ji samozřejmě vyberu, že jo, tak se přesuneme nahoru na to Y, mně se vůbec nechce dělat tu hvězdičku ani toho Luigiho, protože mám pocit, že Luigi mě právě pošle do těch hor, no. Taky dobrý, taky dobrý, zajímavý ten Pageman. Tak, počkej, tady máme někde najít tu? Tady máme někde najít tu masku, samozřejmě najdu prdla, spíš se tady utopím, jak to tak vypadá. Dělej, nebo se fakt utopíš, ty vole, neblbni. A jak tady mám asi hledat probovat pod vodou takovýhle hloubce, jak tady mám hledat masku? 100% to bude někde tady v těch mezi těma vrakama, no, ale kde? Je zase nahoru. Nebo to bude někde až tady, co? Nechtěli byste to dát takhle semka, vytvůrcí? Nedávat to do těch vraků přímo? Aby se to lépe hledalo, co? Ne, nechtěli, protože tady už je okraj. A nechce se mě to tam šťourát. Se na to vykašlal. Ne, nevykašlu se na to. Hele. Vidím to tam? Nebo nevidím to tam? Proč to plave pomalu? Plavej! Ježišmarja, sotva plave dolů, se topí, no to není normální tohle, plavej! Počkej, tak je to určitě tady pod námi někde v tom vraku, no ale kde? Sakryš! Jinak, jak jsem si koupil ty mapy, jak mi to právě tady ty věci ukazuje, hele. No vem tu masku! Vem tu masku! Výborně, a honem nahoru. Tak, výborně, máme 21 z 55 mask, jinak tady ty věci já si budu dělat za kamerou, schánět ty masky, ale jenom tak, když už jsme u ní byli, tak jsem si ji rovnou tady teda vychutnal, tak. Tady jsme někde měli to Y, jo, tady máme Y, takže já se budu muset přesunout tady do toho bodu a vrhneme se za, teď já si sakra nespomenu, jak se jmenujou ty dva tejpci. To zjistíme za chviličku. Mám pocit, že Yogi a nebo to nejsou ještě oni? Já se teď vůbec nejsem jistý, sakra, no to zjistím. Hele, Volkswagen, jak jedem? Nebo něco, co by mělo připomínat starýho dvojkovýho Golfa. Vidíte ho tady, je zrovna jde přede mnou. Mě to hrozně připomíná starýho Golfa, no. Vy co autíčkujete, tak víte. Čekej, jo. Pojedu tudy, jak se zase ukážeme trošku řidičského skillu. Hele, to jako vážně zmizel ten typek přede mnou? No, tak je vidět, že ta hra vůbec není zabugovaná. Jsme rádi. Tak, počkej. Já bych se mohl bych si to označit na té mapě, to by bylo asi jednodušší. Tak si to označíme, ať nám to ukáže cestu. Jo, jedeme správně, to jsem dobrý. Jsem prostě dobrý. Škoda, že tam nebyla gyrokoptera, no, bylo by to hodně rychlejší, ale tak, když už máme teda ten cestovní díl. Já jsem myslel, že tenhle ten díl bude ještě v těch horách, jo, ale naštěstí nebyl teda. Tím se pokusím vyhnout obloukem, ale i když prostě mě tam dějová linie potáhne, tak to prostě hold budu muset točit, co se dá dělat. Mám se mít nějaký záběry z těch hor. Jo, tady nějaká válka, čkej. Vyřešíme, výborně, tak. Máme jako. Oh, počkej.
Lol. Ale těhle cigá už jsem doručil zbytečně moc, takže aspoň neškodíme. Tak, ještě jeden výstřel, pojď, pojď. Výborně. Tak, super, máme nějaký speciální XP zkušenosti a odměnu. Odměnu, ano. 18 litrů, to není špatný. To není špatný, to je tak na náboj do jedné pušky. Tak, já vás zdravím, kluci, co vy tady takhle odpoledne. Já jsem se ani netrefil, aha. Ale zkusíme to vzít tak jako trošku zkratkou. Schválně, co nám to udělá. Fíha, takže jo, takže tudy ne. Takže zpátky na silnici. Já to radši vezmu po cestě, protože jo, tak se tam dostanu zpátky na tu cestu. Ježišmarja, co to dělá za to auto, pro boha. Tady šílí. A tenhle ten díl bude nejspíš trošku kratší, mám na to zhruba 25 minut. Z jednoho prostého důvodu jede za mnou na návštěvu kamarád. Jo no, jo, je to tady. Teď budeme u těch dvou feťáků. Počkej, vystoupím, doufám, že spadnu hned dolů. Nespadnu, výborně, tak. No tak, poběž, krucinál. Si nejsem jistý, jestli je to ono, no snad jo. Měli bychom se poprvé dostat na krásné místo. Další součástí, jakoby druhý svět tady v Kiratu, když budeme sjetý, tak budeme... Ale jestli je to ono. Jo, Gailovo domov. Tady si přečteme do písek. Tak co, jsou to oni? Jo, Yogi. Типа укатать, как умотать? Не, приставки разные, а значение то же самое. А, типа как сцепить, зацепить? Да. О, черт. Ом нам Шивая, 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 Шивая. Ом нам Шивая, Шивая. Здравствуй, брат. Ты попал в обитель света, куда нет пути демонам внешнего мира. Расслабься. О, брат наш, он нам Шивая, Шивая. Он пришел издалека, ему нужны ответы. У нас есть ответы. И очень недорогие. Ага, за все надо платить. Да. Мне видится? Нам видится. Нам видится? Ты хочешь знать, кто мы? Да, я Йоги, а это Раджи. А ты странник, ты... Ты сын легенды. Чё? Я вижу опасность и мать с сердцем чернее ночи. Аджай Гейл, приветствую в нашем ашраме. Что привело тебя сюда? Это дом моих родителей. Не пойти ли вам? Что? А чё он нас выгоняет? Не знаю, спроси. Ты спроси. Эй, я тут. А, он тут. Молодец, знает, где он. Входи же, не робей. Ну да, типа, чувствую себя как дома, а... Мы все уберем. Вот прям буквально сейчас. Но сперва... Может, выкурим трубку мира? Ну, пока мы тут перетираем. Ты же не откажешься, а? Думаю, мне и так неплохо. Так что вы тут делаете, а? Аджай, мы представляем интересы одного влиятельного деятеля. Да, она хотела бы устроить встречу, типа полный фуршет. Ты на первое. Ну, пряник не пошел. Значит, нужен кнут. Эй, какого черта? A sakra, takže mě sfetovali, jsem zničen, nešťastný a Bůh ví, kde se objevíme, já se jenom modlím, ať se neobjevíme v tým. Ne, tak přesně tady jsem se objevit nechtěl. Přesně tohle z toho jsem poprvé dělal hodinu a já jsem chtěl dneska krátký díl, bože můj. Быть вы славитесь.
сын террориста Махана Гейла, дезертира Золотого пути, убийцы невинных стариков. Ale jako každopádně má fakt pěkný, pěkný korálky. Krásná ta dívka, krásná. Tak jdeme na to. Vítejte v aréně. Sem jsme se bohužel dostali, ačkoliv jsme nechtěli, kvůli těm dvou feťákům. A teď se musíme teda pokusit přežít v této aréně, to bude určitě zajímavý. Tak. Oh, tak to bude drsný, nemáme ani jednu syringi. Oh, ne. Výborně, tak máme syringi, honem se dohýlujeme. No, nedohýlujeme, umřeme. Tohle to bude opravdu nepříjemná součást, tohle co jsem dělal poprvé, jsem to dělal hodinu. Ty, já nechci tuhle tu část hrát, vůbec nechci tuhle tu část hrát. Tak, pojď se. Výborně, hnedka druhý takedown zkusíme. Tak, potřebuji vaše zbraně, kucí, potřebuji vaše zbraně. Ne. Tak, dobijeme to, honem rychle se někde dohýluju. Třeba tady a musel se někde schovat. Kruciál, tohle je tak nepříjemná část hry, to jsem vůbec nechtěl. Tak počkej. Vydrž. Jo, výborně, budu muset. Tak, super, máme druhou zbraň. Tak, máme tady nějaký ty. Oh, kolo číslo 2, výborně. Musíme přežít, mám pocit 4 kola, nebo kolik to je. Jdi do řiti, cítni, dohýluj se. Ne. Kde mám to AKčko? Tady máme AKčko. Umři, říkám. Honem, dohýluj se, honem. Hele, bonusy, lékárnička, výborně. Ne, teď jsem se dohýloval. Tak, sebereme bonusy, výborně. Nám sem hážou, jakoby ze zhora, nám sem hážou lékárničky, což se určitě hodí. A házecí nůž, že jsem koukal. Házecí nůž, jasně, super, ten se bude hodit. Tak, všechno to pozbíráme. Tohle, co jsem, jako když jsem to dělal poprvé, jak jsem to nevěděl, jo. Tady jsou, pak jsem si to všiml, že vlastně tady něco sbírám až ke konci. Ne. Vy jste všude, ale kucí, to není fér, tohle z toho. Au, jo, dohýluj se, a nem, uteč. Tak, čupni si, tak, zastřel ho chuligána, toho taky zastřel, tak. Jo, tady seš. Tak, seš můj, díky bože za ty dary, tak, rovnou si. Počkej, kde pak vás mám, kluci? Jo, už tě vidím, brouku. Kde mám tu druhou zbraň? Tady, nabíj to. Honem, teď už to bude jenom drsný. Kde jsou? A hop. Výborně. Ou sakra, ne, čiču ne, říkám sakra, já si doufám, že to nebudu dělat všechny ty tři kola znovu, nebo mě jebne. Nesnáším tohle z toho. Oh, výborně, aspoň něco teda. Číču se potřebuji zbavit hned na začátku, to je jasný, protože číča to je nepříjemná součást, tak, nějaký ten granátek, nějaký ty zápalný, výborně, to bychom měli, a tak jsem postřílil ten zbytek. A kluci, já vás, jsem se vůbec nechtěl dostat. Jo, a já tady v té aréně pak budu muset, sakryš, dohýluj se.
já tady pak v té aréně budu se vybojovat 10 kol, protože budu chtít samozřejmě takovou tu speciální zbraň, kterou získáte jenom díky vlastně bojování v aréně, musíte 10 těch misí tady vybojovat. Tak, výborně, tak to pozbíráme ty, ale hele, kam ty jsou tak jako, kam ty si myslíš, že jdeš? I oni bojují i mezi sebou, jo. To jsem si nevšiml předtím. To jsem si předtím vážně nevšiml, počkej, běž dolů. Kde po mě střílí, kde po mě střílí, tamhle po mě střílí. Tak a je to. Jak já tohle místo nesnáším, sakry, když doufám, že to zvládnu, já myslím, že tohle to dneska zvládnu, tak tady ukončím hnedka potom tenhle díl, bude to takový trošku kratší, ale zase si vyzkoušíme i jiný místa a teďkom to bude opravdu drsný. Já bych potřeboval to tam jako, já vím, že přijde odsaď za chviličku, takový velký tlustý týpek a bude se snažit být hodně nepříjemný. No, ne, já jsem to nechtěl, vážně jsem to nechtěl přeskočit, jestli už není za mnou teda. Z jedních těchto velkých dveří vyleze takový ošklivý velký tlustý týpek. A já bych si měl na něj připravit aspoň granát teda. A je to tady. Party začíná. Try hard a jdeme na to. A samozřejmě, že přišli z druhé strany nečekaně, takže granades. Máme tady ještě nějaký ty zápalný, tak jim to tam všechno pěkně nahážeme. Já doufám, že tím někoho i zabijem, tak, počkej, klape, vydrž. Tady to bude hodně drsný, teď už to bude jenom drsný. Tak, máme jednoho, naštěstí můj střelecký skill už se trošičku lepšil, tak kde je ten těžko trapnej nec? Jo, ještě tady mám, ještě i vás je víc, bože, tak tohle kolo bude drsný, to nebude nabírat konce, si myslím, tak, výborně. To je ten je dole, tak, pojď sem, brouku. Kde je ten těžko oděnec, sakraj, tady byl? Oh, granáty, jo, po mě hážete, kluci. LOL. Já jsem tam zabil toho těžkohoděnce tím granátem? To je jako vážně? Bo jsem ho upálil? Tak tomuhle se říká víc štěstí než rozumu. A takhle bych mohl pojmenovat tenhle ten díl, jasně. Více štěstí než rozumu. Жди тут. Выслушай. Прошу. Моя семья у Пола. Их убьют, если я хоть раз ослушаюсь приказа Пейдена. А я тут каким боком? Золотому пути нужен Пол. Мне нужно спасти семью. Ты мне, я тебе. Я знаю путь в крепость. Да, Джай. Легче с Реджи и Йоги. Их используют, как и нас. Не бойся, я им то вратим до Ленсто. Тра доуфам. Takže jo, v tomhle díle jsme si dobili arénu, vrátili jsme se z hor, našli jsme svůj domov, poznali jsme dva feťáky a já se pokusím do příštího dílu vybojovat si speciální zbraň, která je v aréně. Když vybojujeme 10 kol, mám pocit, tak bychom měli dostat takovou speciální zbraň, která se jmenuje nevím. Máme teda svůj domov, máme tady nějaký zase vedlejší úkoly, který já si budu plnit za kamerou, budeme spolu plnit, jak jsem říkal, pouze tu dílovou linii a pak se k něčemu, co mě fakt zaujalo, budeme vracet, což jsou dobývání takových těch větších pevností a podobně. Takže já se pro tentokrát s vámi loučím, těším se na další díl, mějte se hezky, ahoj.